nejlepší máme. Jsme v Karle. Je to nějakých 30 stupňů podle mě dneska ve stínu. A tady jsme podle mě třetí den. Ne, druhý. Jakoby druhý celý třetí polovičky. Ale tady krásně. Je tady teplo a je to nádherně, je to vedro. Roušky jsou stále povinné, ale no. Vevnitř a v hotelích a v restauracích vevnitř a v supermarketech, ale no, to je asi lepší. Takže jdeme na plec chvilku. Já jsem se koupil vtečku. Proč pak? Jsi pan to? Pan spálený? Tak mi jdem akorát na oběd. To je taková pohoda tady. Ty Italové jsou hrozný pohodáři, jako prostě. Tady vůbec nepoznáte, že nějaká pandemie. I když teda všude v českých médiích hlásí, jak tady nejsou lidi na tom, na plážích, a že mají zakázané sportovní aktivity na pláži maximálně po 4 lidech. A tady frajeři hrajou buď volejbal ve 12, takže a dáme se teď nepápnout. Dneska je tady zároveň drá kráva. Já nevzal ten opalovák. Tak já jsem taky dobrá, no, tak nic. Teď někdy v Rakousku měl nějakého jezera.
pár písk. A už jdeme domů. Už máme 5 hodin před sebou. Dovči, ježmaré, tam to bylo úžasný. A mě tak jako nedošlo moc, že vlastně na té dovolené, tady to už jde. No čo je prdelko. Že vlastně jakoby natáčím, takže jsem spíš měla takový záběr. Já pak párkrát jsem akorát s váma mluvila. Nic moc. Ale jenom ohledně dovolené, my jsme teda byli nakonec v Itálii. V Kaorle. A jenom jakoby nějaké opatření, co jsme tam měli, tak vlastně když jsme projížděli v Německu, tak jsme se ani nikde nezastavovali podle mě a zastavovali jsme se až v Rakousku v Innsbrucku, tak tam teda roušky nikdy nebyly povinné. A v Itálii, nebo takhle, hranice jsme projeli úplně v pořádku, nikdo nás nikdy nekontroloval vůbec. A v Kaorle, nebo my jsme první večer vlastně spali v Rivě u jezera Garda. A tam jsou roušky teda povinný, protože tam je pořád nouzový stav do konce července. Takže tam jsme roušky nosili jak v hotelu, tak vlastně ve veškerých jakoby nákupních centrech nebo v potravinách. A když jsme pak přijeli vlastně do toho Kaorle, tak tam bylo taky v hotelu a v nákupních centrech a v potravinách, jakoby ve veškerých jakoby těch uzavřených prostorech. A vlastně jsme je nosili akorát na veřejnosti, když jsme třeba šli večer do centra a byl tam jakoby větší zhluk lidí, tak jsme si jako pro jistotu vzali. Ale prostě tam vám nepřijde, že byl nějaký koronavirus. Tam prostě jsou všichni lidi naprosto v pohodě, nikdo nic neřeší. Italové si to tam užívají u moře, prostě to tam je naprosto v klidu, takže se vůbec nemusí nikdo bát někam jet. Samozřejmě člověk musí být opatrný a musíte dávat si jakoby bacha, ale jinak si myslím, že není jakoby žádný problém nebo žádný obavy, proč nikam jakoby nevjet. Protože první věc je, můžete to chytnout úplně všude, je to úplně jedno, jestli to chytnete v Česku nebo v Itálii nebo v Rakousku nebo v Německu. To si myslím, že je první věc, kterou by člověk měl jako vědět. A druhá věc je ta, že když budete opatrní a samozřejmě nikdo to nechceme chytit, tak si prostě musíte dávat bacha. No. Já to myslím, že není nic úplně složitýho nebo náročného splnit. Vlastně na snídaních tam byly plexiskla, takže vždycky tam byla nějaká obsluha z toho hotelu, který vlastně byste si řekli, co chcete a oni vám to nadali. Ti nosili vlastně pořád ty roušky, takže, ale bylo to naprosto úžasné. My jsme vlastně vyjeli ve čtvrtek ráno a přijeli jsme v ten čtvrtek ještě večer na to lago do Itálie a druhý den jsme se přesunuli do Verony, kde jsme se setkali s kamarádama, dali jsme si oběd, prošli jsme si město a my jsme dál pokračovali pak do toho Kaorle na ten jih, což bylo nějaký 2 hodinky a tam jsme vlastně byli 3 dny a pak jsme nazpátek jeli přes Rakousko, přes Hallstatt k těm jezerům. Tam jsme se zastavili a pak o kousek dál jsme se byli ještě, nebo já ne, teda byl se Honza vykoupat, protože na mě už je to moc studený, tady ty jezera. Tak jsme se vykoupali a vlastně kdy to bylo v úterý, vlastně jeli jsme ráno asi v 8, že jsme šli něco nakoupit do obchůdku, protože v Itálii těstoviny jsou neskutečně levný a prostě jsem jim to tam nemohla nechat. A ještě jsme tam kupovali parmazán a ještě nějaký meloun a ještě nějaký housky a prosciutto. To prostě... Tam bych normálně chtěla bydlet. To je neskutečný a ten výběr všeho prostě... Dneska máme sobotu a vyrážíme, Honza teď akorát šel s mým taťkou na tenis. Za holku se asi vrátí a já jsem se tak jako nachystala, že se asi... Nebo jestli si nechám tyhle šaty, protože venku je docela teplo, tak se možná ještě převleču. A
Vyrazíme dneska za Honzovou sestřenicí na Orlík se vykoupat s Teušem. Víte, Teušku. Byli jsme v Lomu ve čtvrtek a mysleli jsme se, jako, že bude plavat a úplně se mu jako nechce, nebo spíš se mi přijde, jako se bojí. No. Takže musíme trošku ho nalákat nějak a zkusit to, aby začal plavat. To by tak jako moje představa, no. Protože mi přijde, že jako si by měli plavat všichni, takže musíme ho to asi nějak jako pomalýma krokama naučit. Když jsem ho minule držela ve vodě, jako v klidu, samozřejmě jenom pod břichem, tak jsem to tady schytala drápkama, no. Takže doufám, že to bude dneska takový jako klidnější. Z toho vám asi dělám pár záběrů. Asi to bude všechno, no. Sice to video nebude nějak moc extrémně dlouhý, ale já jsem tu dovolenou hrozně nutně potřebovala už. Protože, jak už jsem podle mě říkala v minulém vlogu, tak my jsme zvyklí jezdit, nebo zvyklí prostě z důvodu fotbalové sezony jsme už většinou poslední týden v květnu nebo první dva týdny v červnu už máme podovolený. Ale letos se nám to vlastně posunulo až skoro do třetího týdnu července. Takže už jsem to jako já na sobě pocitovala, že jsem byla taková jako unavenější než normálně, no. No nic, už tady kecám 7 minut, takže to jsem, tím jsem si myslím, že ten tady tohle celý video tak jako nějak prodloužila. Ale jak říkám, pokud můžete, odejďte někam autem v klidu, prostě my to potřebujeme, tělo to potřebuje, mysl to potřebuje. Odpočinete si úplně neskutečně. Takže tak. Takže děkuju za zhlédnutí tohoto videa. Budu ráda, když mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, popřípadě tady dole na YouTube. A uvidíme se brzo u dalšího videa a užijte si léto. Tak zatím, ahoj!